Dámy a páni, pokud pod tímhle videem nasolíte 10 000 lajků, tak nevím, co udělám, ale... Ale prostě budu... Prostě se posereme, ano! Nakupit tam 10 000 lajků, ať Petráček vidí, čeho jste schopný a vy si užijte video. Jo, jdeme na to. Dobrý. Chtěli jste... já už stačil, aha, v pohodě. Aha, ty říkáš, že se ty svá moudra. Jo. Tak super, pokračuj. Chtěli jste Petráčka, máte ho mít. Dobrý. Zdravím všichni, moje videology a já vás vítám u dalšího videa. Tentokrát tady máme další Royálko a dalšího Petráčka. Petráčku, zdravím. Zdárek, Márek, lidičky, tady je Petráček a vítám se na Ogiho kanále. A super, máš to tu opět hezký. Já tě za tyhle proslovy jednou zabiju, ty vole. Dobře, dámy a páni, momentálně se nacházíme v našem Clash Royale účtu a máme přelepenou půlku obrazovky. Já vám to tady bohužel teďka nemůžu natočit, protože mi tady nemám dostupný přístroj, ale který víte co, to já vám to natočím. Petráček vám to natočí. Já vám to takhle hezky natočím, nekoukejte na to. Já to fakt natočit nemůžu. Ale hlavně, vidíte to tady takhle, jak to mám přilepený, ten lenoch je tam úplně super. Nebudu. Pící pásky jsou dneska nový, takže nebudu vám myslím, že to bude dneska držet. Na konci videa, až se budu loučit, tak vám to otočím na ten monitor, teďka fakt nechci, protože by se mi tady všechno zase rozjelo, ale mám tady sešit, školní sešit a tím mám přilepený monitor do půlky. Takže u BlueStacku uvidím jenom půlku obrazovky a když budeme proti sobě s Petráčkem útočit, tak uvidíme každý jenom tu svoji část pole. Jmenuje se to Half Screen Challenge a dneska si ji teda zahrajeme, vybereme si nějaký náhodný deky z topu, který se nám budou líbit, se kterými si řekneme, jo, tak tenhle dek chci zkusit. Takže já ještě ne. Točili jsme k Petráčkovi, dali jsme si 3 bitvy, můžete hádat, kdo všechny bitvy hrál. Ano, jo, byl jsem to já. A tentokrát teda je to video na můj kanál a může se stát, že všechny 3 nebo 4 bitvy, nevím kolik jich půjdeme, je možný, že všechny vyhraje Petráček. Uvidíme, jak si každý obhájí svůj kanál. Já si jdu vybrat nějaký zajímavý deck do topu. Vidím zase jenom půlku, takže se mi to dělá strašně těžce. Já ti dám zatím friendly battle, zkusím si otevřít zase okýnko a už jedu. Nejhorší je, že vždycky musím odkliknout pryč celý to menu, abych se, že nevidím tu čárku zpátky, teda to vracečku. Hele, zkusím tenhle deck. Na mým videu si to už natrénoval, ne? No, skoro. Mám tě. Tak, Petráček mi pošle friendly battle a já teďka tady vidím jenom půlku a musím se trefit na to tlačítko potvrzovat. Takže teď vidíte, už 4x jsem klikl, 5x, 6x, 7, 8, 9, 10. Trefa, na 10. pokus, dobrý. Na 10. pokus. Tak, zvuky máme oba vypnutý, aby to bylo fair, aby jsme neslyšeli, co přichází a aby jsme se sakra hodně lekli. Já vám teďka vám tady na vteřinu ukážu, co vidím já, jo. Jak můžete vidět, tak vidím jenom část svého mostu. A teďka už se mi tady blíží Petráčko, Ice Spiritka. A já už chápu princip tady ty challenge, já prostě si musím vybudovat pořádný deck a pak to jenom poslat. Až to uvidíš, tak no jasně, až to uvidíš, tak tam bude 20 000 elixírů. Moment překvapení. Tak jo, paši. To, co tady teďka buduju, je to u Petráčka. Tohle neubráním, úplně na pána. Možná. Ten lock jsem hodil úplně do prázdna. Třeba vůbec nevím, jestli tam něco má. Sluchátka mám na sobě, ve skutečnosti mi nikdo vůbec nic nehraje. Je to asi jenom pro můj dobrý pocit, že mám přikrývku na hlavě. Ty hraješ Exíka? Já jsem viděl nějakou sekeru, která mi tady přilítla do pole. Já jsem tam teď zkusil dát minera, i přes ten lenoch to funguje, takže to je super. Kam jsem se trefil vůbec? Trefil jsi to úplně přesně tak, jak jsi chtěl. Na věži mám nějakých teďka, potom co ten miner chcípne, mám 15 hápek na věži, co ty? Tak to je super, že bych to fakt už vyhrál první. Kolik máš ty? Ty jsi mi skoro nic neubral. Ty vole, tak exík, hej, doufám, že máš i tornádo, ty zbabilče. Ne. Ty jsi fakt svině, ty vole. Exe tornádo bych si na tebe ani já nedal, ty vole. No, jasný. Dobře, hlavně, že jsi mi na mě dal 3 mušketky, jo, jasný, dobrý. Teďka ne, u Petráčka, když jsme hráli. Co fireball? Ty jsi to trefil. Nekecej! Ty jsi hacker normálně. Nekecej, já jsem hodil do prázdna, kámo. Ale mušketa tam furt do něčeho střílí, já ji vidím u sebe na mostě, co to tam bylo, velkýho. Já jsem to věděl! Ty jsi viděl. Ok, nejlepší. Kolik máš na to? Já už to chápu, jak to vyhrává tohle, jak to děláš i ty. No. Aha. Tyhle, ten goblin dart, tyhle, ten to něštve. Já tam zkusím hodit tohle, tam jsem to hodil. Na towerku, málem se to netrefil, to bylo úplně o kousek. Ty kráso, to já jsem takový pro.
Oh, Mega Minion. Oh shit, Jesus. Ha, už je dobrý. Double elixír, lol, takže ještě celá minuta, super. Něco tam tak jo, běží. Peka, ty hajzle. Exík, ty jsi taková svině. Doufám, že ti to trefím, ty hajzle. Ty jsi to trefil? Skoro jo, no. Skoro jo, nebo skoro ne? Kolik má HPček ta Peka? Už je mrtvá. Aha, skoro. Kolik máš na věži? Půlka, ale jak si to orku down? To musím vyhrát už tohle. Ty máš tak srabácký deck, on má... Dámy a paní, on má Tornado Exe Peka deck a já teda mám nějaký Giant, ty vole. Ale ty tvoje tři mušky. OK. Ne. Dobrý, Exeek byl už načatej. By mě zajímalo, kolik tam máš HPček, ale neříkej mi to. Neřeknu. Neboj. Ty krása, co se to sem zase řítí. Trefil jsem něco? Jo, trefil si Fireball, Fireball si netrefil. No, tak to tu. Exeeka, co to je? Jak to vypadá? To jak jsi udělal? Jak to vypadá na té věži? Špatně. Ne! A! Nebudu ti říkat, kolika hit pointama přežívám. Ne, počkej, neříkej mi to, ani zasrát by to ne. Ne! Fireball na tebe, doufám, že jsem trefil towerku, ty potvoro. Yes! Já jsem musel kolko 183 si děláš sranu. Kámo! Jak tam u tebe vypadalo? Ty jsi tam měl Peku postavenou. Ty krása. Yes! 1-0. Já kámo, jsem si úplně nevšiml toho Dark Goblinu, kdyby si hodil poison. Kdyby si hodil poison, tak jsem mrtvej. Jde vybrat další deck. Já už mám připravený na tebe, no. S tím to ještě víc prohraju. Tak já taky. Vybíral jsem na hodně, jo, jakože no. S tobou, aby si s ním myslel. Jo, jasný. Ale tak házej. Dávám friendly battle, jo. Tak pojď. Tak jo, 2 kliky, 3 kliky, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yes, na 9. Zlepšuju se. Zlepšuješ. 9. Jinak lidi, možná si říkáte, proč si to nedáš pryč, ale já to mám přilepený na monitoru a kdybych to dal pryč, tak už to tam nikdy nevrátím, takže. To je ten důvod, hoši. Let's go, guys. Počkat, co to tady, co to je? Ne, hej, Battle Ram, fuj, Taixo. Teď mu si hajzle. Tak co se mi to blíží na towerku? Oh, OK. Já mám teď docela hardcore, jo, jakože... Tak ten Hog Rider si dal jednu ránu a malem se nedostal ke věži. OK, dal si dvě rány. OK, díky, já si tam aspoň vysadím tuk. Tam je. No jo, Nightwitchka, tyjo, a prej, že Hog Tornado, OK. Hog Tornado, cože? Já jsem řekl, že něco takovýho budu hrát. Neřekne. No, tak Exeek Tornado. Ne, to jsem hrával já. No. Teď. Mušket je, už... Já jsem v prdeli, já to tam musím vysadit, jinak bych to vysadil mimo. Ty jsi to trefil. Trefil jsi to. Fuck! Ale úplně na kraj, kámo, to jsem si říkal, že to netrefíš. Kámo, co jsem trefil? Cože, co to je zase tady, ten battler mě vždycky překvapí normálně, jakože. Co jsem trefil? Asi jsem ryt. Kámo, já jsem si něco klikl na monitoru, jak mám nový monitor. A najednou mi tady naskočila nějaká tabulka, že se asi za 5 minut vypne, nebo co. Power is off in 5 minutes to save energy. Press any button to preview. Hej! Pomoc! Já nevidím na to! Ogi is docela undefeat. Je to pryč, dobrý. Ale kvůli tomu jsem málem prohrál attack, ty hajzle. Tam jak vidím jenom... Ne, já jsem myslel poison. Jo. Ale dal si věž. Ten butler mě vždycky překvapí, co se nedá stihnout. Jo. Hoď raketu, ne? Nech toho. Teď uvidíš. Teď ti ukážu něco, co jsi ještě neviděl v téhle hře. Za celý dnešek, co jsi ještě neviděl, ti tady ukážu kartu. Petráčku, ryb tvoje towerka, tohle jestli ubráníš, tak je konec. Jakože neubráníš. Moji towerku si sundal, ale tvoje towerka je ještě víc ryb. Tornádo? To je vždycky, to je hnusný tohleto. Jo, je ryb, no. Ah. A tam to si ty ubránil, co, hajzlíku? Ne, jednu towerku jsi mi sundal.
No ale myslím jako, že King Tower. No jasný, King Tower jako mám půlku života ještě. To je ryb. Ryb, to je zas... Co to máš zadek, tohle to nejde. Kámo, trojka? Vlastně. Trojka, já, dobrý. Já to tam hlásím jako kokos a nic, ty. Ukáž, tak se... Já se podívám, co jsi měl zadek ty. Podívej se zase, co jsem měl já. Ty jsi měl... Hogrider Goblins, tohle... No. O, ty máš zase Exetornado, hej, ty jsi fakt srap, ty vole. Z Babělče. Dobrý, ale hele, tady už nebudu mít Exíka, jo? No, tak se ho dám já. Okej, okay, to nebylo vtipné. Ne, nebylo. Dobrý, asi poslední bitva, jo, poslední čekám bitva. Čekám na tebe, jo, jo, čekám na tebe. Kámo, tak tohle neunifendíš. Co? My už hrajem? Ne, teďka jdeme hrát. Tak jo, počítáme, jo, raz, první pokus, druhý, třetí, čtyři, pátý. Pomoc, právě jsem se přepl do chatu, ani nevím jak. Kurva, pomoc! Tak já si to musím... Ty jsi se zhoršil, prej, že máš skill. Já si to musím nadzvednout. Ale ne, dobrý, mám to. Ale mám, malé mi to spadlo ten sešit, na to nechceš já. Tak tohle si udefendíš, tak seš king, jo? No, okej. Já jsem viděl lightning, nebo co to bylo? Ne, ne, nic jsem neviděl. Jenom se zatřásla obrazovka, takže asi banditka dojela na towerku, že jo? Co? Nějaký velký stín jsem viděl teďka, na most. To je vždycky zajímavý, co? Není to pekka, že ne? Nevím, proč ti nechávám ty míňáče na ní ježit. Okej, okay, to je. Ti nechávám náskok. Jasný, ty jsi zlato, fakt. Sleduju stíny na mostě. Jestli náhodou něco, co bych... Co tam je za otřes? Já jenom vidím, že se mi otřese blůstek. Ale vůbec se taky... tam děje. Halo? Halo, počkej. Stín, Nightwitchka. Co to je? Co to je? A bocho si, že jo, určitě za... Bocho já si. No, taky vidím jenom prostě otřesit tabletu, ty krásy, to je jistý. Tak tohle si udefendíš? Co to je, tyjo, to je zase... Rozprsk... Kámo, já teď nic nemám. Rozprsklá Nightwitchka a minioni. Já nic nemám opět, jako. Já nedokážu si předpovídat, co tam prostě vysadíš. Já taky ne, že jo. Ale hraju. Já jsem bez elixíru prostě. Banditka na towerce, cítím, že jo. Power is off in 1 minute to save energy. Press any button to prevent the power off. Cože? Ty jsi to skoro vyhrál. Kámo, ale mě se vypne monitor za minutu, já nevím proč. Dobře, tak můžu to vyhrát, že jo. Ty vole! Já nemůžu nic dělat s tou pekou. Mně se vypne monitor. Do prdele! Já nemám... Hej, já nemám elixír ani. Klid, tohle to můžu vyhrát. Ne, nemůžeš. Tohle bylo úplně tohle je úplně unfair, ty vole. No, battlerem na main taverce, ty vole, to je ryb, tohle. To je to takový otřesy, mně se tohleto nelíbí. No a je po mně. Nevím, kolik jsi tam měl, řekni mi, kolik jsi tam měl. Nějakých 140, 170. Oh, puf. Ty jsi mi tam nechal 300 na hlavní. Dámy a páni, mně se právě vypíná monitor. Webka běží, to je poslední, co tady... Petráčku, seš tu? Jo, jsem tady, stále jsem tady. Stále seš tady, jo? Že se mi vypl monitor. Jo. Halo? Dobrý. Halo. Dobrý, natáčí mi to. Dobrý, jedem. Monitor si dělá, co chce. Já vám děkuju, že jste dokoukali tohleto video až do konce, ani nevím, jak dlouho točíme nějakou čtvrt hodinku, takže tohle bude jedno z nejrychlejších videí u mě na kanále. Já vám děkuju, že jste dokoukali až do konce, pokud se vám líbilo, nezapomeňte tam hodit like. A Petráčku, my jsme zapomněli zažebrat o lajky na začátku, takže teďka si to natočíme. Takže... Koukej se do webky takže... a řekneme 10 000 lajků, jo? Okay. Dámy a páni, Dámy a páni, pokud pod tímhle videem nasolíte 10 000 lajků, tak nevím, co udělám, ale... Ale prostě budu prostě se posereme, ano! Nakupit tam 10 000 lajků, ať Petráček vidí, čeho jste schopný. A vy si užijte video. Jo, jdeme na to. Dobrý, a teď to jenom ukončit. to je divný ten prostřed. Počkej, takže se Petráček s váma loučí, no a říká zdárek, párek, všechno jsem prohrál, takže pokud souhlasíte s tím, že Ogi je pro, já jsem noob, dejte tam fakt ten like, i když jste ho a napište komentář Petráček je pro.
Jo, Petráček je pro, ale ve videu bude noob. Až ho aspoň trošku potěšíte. Potěšte jo, Petráčka v těch komentářích. Jo. Potěšte Petra. Napište komentáře, dejte like, dejte odběr, těším se na vás zase u dalšího videa. Díky Petráčkovi za to, že tady byl se mnou, mějte se krásně, loučím se s vámi a nazdar! Rychlejší jsem se to nikdy nebyl, zdárek párek. Už to bylo, až se ze mě kouří. Kámo, už ne. Kámo, co to bylo tohle? Mně se kouří z kamery.